This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, tu zpátky Biohazard Joker a jsme zpátky v Let's Play na hru Prince Persie Písky času. Je furt 14.7., nic se nezměnilo a podle toho, jak jsem to dneska rozjel, tak bych to nechci jako ještě to nechci předbíhat, ale možná to dneska už opravdu dokončíme. Hele, já už tady vidím cestu, ty tam taky vidíš cestu, se protáhneš prasklinou. Ona udělá prostě jakoby to skoro to samý, akorát, že já to musím tady vzít jako za roh. A ona jde tady. No, ne asi. O. Je tam schodiště. Potkáme se na dvoře dole. No. Pozor na těch schodech. Pozor na těch schodech, ať si nesrazíš vás. No, a já teď jdu a teď se dostáváme ani ne tak jako na to schodiště, jako spíš do vězení. Já ještě pohřbil ten kámen, ne? To běžně, jo, běžně takovejhle pád běžně člověk přežije. Kdyby to bylo ve hře ten pád, tak už bych byl dávno mrtvý, jo. Prince to samozřejmě v ukázce přežije, ještě na něj spadne balvan a v pohodě, teď jenom akorát strhne šat, že jo, pro faninky. Teď to budou mít faninky co dělat, aby mi za tuhle tu hru neutrhli ruce. Vězení. V paláci mého otce bylo úplně stejné. Nikdy jsem tam nechodil a teď jsem se stal sám vězněm hledajícím únik. Ach ježiš, a to je sexy. No a jsme ve hře, já musím očistit borůvkový jogurt, musím očistit do bílýho trika a pokračáme, dobří lidé. No vězení, a to taky není až tak úplně jednoduchý. Jakoby tyhle ty přeskakování, jo, ale potom jako... No, nebo spíš ty přeskakování jsou tu ty těžký, to jsem chtěl říct, to, jako ty bitky mi až tolik nevadí, ale ty jsou až dole ty bitky, teď napřed to přeskakování, no. Tohle je ještě furt v pohodě, ale potom jak budeme muset skákat zase mezi těma plošinkama, to je održku. Tak, šapitej, princi, šapitej, honí tě gravitace divoká. Já se tak těším na toho válečníka, tam je to, opravdu to prostředí ještě hezčí než tady. Samozřejmě na svou dobu byla tohleta hra jako tím prostředím unikátní a vynikající, ale ten válečník ten to ještě vytah do mistrovský dokonalosti. Tak, už jsme na zemi? Už jsme tam? Ne, ještě ne. Teď ještě musíme tady trošku toho... Kdo to hraje poprvé, jak toho to může zmást, že je najednou takhle na ty tyči místo na ty plošince rovnou, no a... Musí vracet čas, bohužel. Tak a teď už ale budeme na zemi, tady konečně teda. Jo, tady jsou jenom tyhle ty cardové retardové, jenom tyhle ty otroci, takže tady je to v pohodě. Jo, bacha, jsou tu i kamenní panáci. Ale dej jim v pohodě všem udělat tohle, všichni jdou přeskakovat, jakmile tu můžete nepřítele přeskočit, tak je to, máte z půlky vyhraný souboj. Oh, he doesn't smell like Irish spring and he never taught me anything, but still I slap my chest and sing of my drunken Irish dad. Oh, his face looks like a railroad map and he never shuts his friggin' trap, but all the ladies catch the clap from your drunken Irish dad. Ask a Hennessy, Tennessee, Morrison, Shaughnessy, Reardon and Rooney, they'll tell you the same. McNulty, Mulrooney and Cotter and Clooney all feel the same mixture of pride and of shame. Finnegan, Hannigan, Kelly and Flanagan look to the ground when their dad passes by. Cafferty, Rafferty, Joyce and O'Lafferty fight for his honor and... Papa, paráda, tak jedeme princi, já se tamhle napřed doplním a tady musím dávat majzla, protože tady zanedlouho bude nějaký to doplnění života a to jsem já myslím vždycky přehlíd. Já jsem se teď koukal na YouTube na nějaký ty návody, jak pokračuje, nebo jak to vlastně je s tím doplňováním života. Tady někde v tom vězení je taky to doplnění života, ale musím dávat pozor, je to v takový pasáži, kde jsou takový červený, jakoby... plošinky, nebo jak to mám říct. No, jsem se mohl mezi tím dožrat tady ten jogurt. Budu mít úplně zalepený gamepad. Tak se to lepí na tu žičku, pak na to šáhnu.
Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. Tak teď hlavně potřebuji cestu ven. Ale tak když jeden ten life upgrade nebudeme mít, já se nezblázním. Ožením se s ní. Řeknu jí o tom hned, jak to bude možné. Je nejvyšší čas, abychom si konečně nalili čistého vína a začali být k sobě upřímní. Zašli jsme daleko a připadá mi hloupé popírat to, co oba cítíme. To je takový obrácený stockholmský syndrom, ne? Nebo jak se jmenuje to, jako když začíná únosce pociťovat náklonnost ke své oběti? A není to jako ta úchylná náklonnost, jako kterou pociťoval předtím, že jo, než jako jí unes. To je jako co? To je jako stockholmský syndrom, je když jako oběť začne mít ráda svého únosce a začne s ním sympatizovat. Ale co je v obráceně, jako když únosce začne sympatizovat se svou obětí? No, určitě to taky něco je. Aha, přímo tady, jak jsem to mohl kdysi přehlídnout, no, paráda, jedna rána mečem, ale že máme ale pořádnej mečík, to ano. Jaký jsme měli vůbec na začátku hry, to jsme měli jenom nějaký jako ten trapnej vojenský, ne? Jsme dostali jako páže svýho tatíka. Ty brď, už máme tamhle ten život, ta lajna toho života. Opravdu... Jsme nesmrtelní skoro. A ono se nám tyhle ty life upgrade budou hodně hodit do toho souboji ve výtahu, jak je téměř u konce hry. Čmetája. Zzt. Počkej, tady musím něco udělat. Jo, tady je. Jsem to úplně přehlíd. To nevím, jak jsem se jim vyhnul těm nožům, ale vyhnul. Tady je doplnění, ale já zatím nepo... Bylo to poprvé, co jsem zblízka uviděl takové nástroje. Já zatím nepotřebuji doplnit. Byl jsem tak blízko, že jsem se jich mohl dotknout. Kde byli ti muži, kteří se živili pokládáním otázek, aby získali odpovědi pro svého krále, co po nich tak toužil? Jestli vůbec nějaké existovali. Nakonec si potkal stejný osud jako jejich oběti. Písky času nerozlišovaly mezi stráží nebo vězni. Sakra, ono to teď jako rychle ubíhá tohleto, já jsem to měl asi zpomalit ten čas ještě dřív, teď to budu muset rychle takhle přeskákat, než se to zase vrátí do té... Ty brďo, jak se mi to vyplo, ne, to zpomalení času jsem ani nečekal. No a tady odsud to začíná být docela těžký, to přeskakování, dobří lidé. A sakra, tady ještě netopejři mi přišli zhantit můj postup. Zhantit? Zhatit. Tyve, netopíři debilní, ve. Že vás sejmu, netopíři debilní. No, odleďte, už jste jenom tři. Tak, teď to jumpnu tamhle. Teď ani si to nemůžeme uložit nějak a až mi dojdou všechny ty na vracení času, ty možnosti, tak to bude teprve hardcore. Tak, teď se ještě vrátíme. Tady na tu stranu. Teď zpomalíme čas. Doufám. Tak a skáčeme. Jeli, skákej. Teď se soustředím, dobří lidé, teď nebudu moc nic kecat, doufám. Yes, tak takhle, teď ta tyčka, dřevíčko, yes. Teď je to opravdu trošku na soustředění. Teď se musím dostat tamhle na tu tyčku, elá, hop, tak, doplnění samozřejmě. Díky, já myslím, že tam budou napřed nějaký nepřátelé dole, proto jsem si nechtěl doplňovat napřed tu díku. Tak, takto. To je docela jednoduchý tohleto, hlavně nesmíme udělat chybu, aby jsme nespadli úplně dolů. Takže to vlastně tak jednoduchý není, no. Nesmíme udělat vlastně ani jednu chybu. Tak. Tady je žeb, no a to je, myslím, konec vězení, dobří lidé. Skoro. Teď budou samozřejmě žebříky těsně, takhle furt drží, furt ten žebřík drží, ale jakmile se odpíchnem, tak spadne. Co se to právě stalo? Neměli jsme se náhodou trošku chytit ty tyče? Jo, ten jeden centimetr, jeden schůdek takhle nahoru, jako byl jako rozdíl v tomhletom, jo. Jo, my jsme nebyli totiž úplně nahoře na tom žebříku, já jsem si říkal, co se děje, to je nějaká zrada tohleto a... Ne, ona to není zrada, ono je to jenom prostě, že nemůžete být úplně... Tenhle žebřík nespadne, jo, tak asi ne.
Je tu někde... No, já nemůžu tyhle ty rovnou jakhle vyrektit. Tak je tu někde na doplňova... Cože, jaký naložil baklažán? Je tu někde na doplnění díky, že bych použil rovnou ten útok ze začátku? Asi ne, moc, co? Tak já to zatím budu dělat takhle, dokud jsou tu tyhle ty, který zvládám, uhni. Dokud jsou tu tyhle, který zvládám, tak ty budu dávat prostě jenom takhle tím normálním bojem a potom... No to jsem nechtěl tohleto, ale děkuju, že jsi ho zpomalil, opravdu. Cením, jak by řekl pan Flygun. Like a germ, cause we're all the spawn of a pickled sperm, and we don't tan well either, from a drunken Irish dad. Ani nevím, kdy jsem začal natáčet, dobří lidi. Proč nemám foťák 2 týdny, mi to nechce vynulovat. Je 17.41, myslím, že tak minimálně 2 save pointy dneska dáme. Jo, a tady je to zase zapeklitý, no. Tak minimálně to uložím, to jako... Určitě, to určo. Zaplakej nad vejdělkem. A blížíme se výtahu. Pomalu, ale rychle se dostáváme k té nejhorší bitce, která je v Princi z Perzie. Až budu mít ten výtah za sebou, tak si potom teprve můžu říct, jo, od teď už to půjde jenom lehce, pokud teda nenastanou moje faily, jakože ty asi nastanou. Dobře, jaký. Příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. Ano, pohlaď si ho, no. Pěkně ho máš na tom klíně. Co je, ti nevzala tu díku? Klídek. To jsem já. Zase vůbec... Co? Podívej, konečně jsme tady. Věž úsvitu. Nechceš mluvit trošku nahlas, trošku volume doprava, jo? Děkuju za oznámení, že jsme tady a proč si mě zase hodila tak daleko, já jsem chtěl být tamhle zpátky nahoře. Madonna mia. Děkuju za oznámení, tyhle. A proč byl princ tak posraný, když mu tu díku nevzala, tak co je? Jo, to známe, já si potřebuju doplnit život napřed. No, doplň si. A ještě jdu vlastně nahoru, tam je doplňovač díky, protože teď jsme vlastně tam, kde jsme byli, než jsme spadli do vězení. To vězení je tady směrem dolů teď. Teď když se koukneme, a ono je to tu zakopaný teď a já nevím proč, tamhle jsme vlastně přeskočili. No počkej, ale oni už tam nejsou ani ty trámky, aby jsme přeskočili zpátky, what the hell, to se tam jdu podívat, tyhle. Tady už nejsou ani ty trámky, aby jsme přeskočili zpátky, ne? No byli jsme tady, ne, tamhle odsud jsme přišli, no to je jasný. A tady už nějak zmizely ty trámky, nějakým záhadným způsobem, někdo odmontoval a odnes. OK. Nebudu zpochybňovat logiku hry, já vím, je to jiná úroveň, jo, takže ono už se tím nemusí zabývat, že musíš někam tamhle, tak by to mohlo někoho možná zmást, ale... Já nevím, jako prostě, tam můžou klidně zůstat, ne, ty trámky. Co se stane? Aha, já musím tady na to, a co mi to pomůže, jo, dobře. Ne! Jo, ještě jsem to stihnul, to začalo dávat dolů. Tak, teď se vysunul tamhle ten hranol, úplně tomu rozumím. Tak, skoč dolů. Ani jsi neublížil teď z té vejšky, to je divný, jindy by si už byl mrtvej. Prince of Persia logic. Ne. Ne. Ty vole, si dělá... Si já prdel, ne? On třikrát vyběhne po ty zdi nahoru. Ještě, že mám to vrácení času, koukněte, ještě jednou se můžete kouknout, jaký je to retár. Já jsem opravdu ale mačkal doprava, aby šel. Konečně, ano, děkuju, po 2 letech se... Ještě, že je tady ta funkce to vrácení času, jinak bych to musel dělat znovu úplně. Tak, bednička dolů a bednička jde tamhle, aby jsme mohli skočit na vypínač, jak prosté. Nevím, jestli ten výtah neudělám zvlášť, ten možná udělám dokonce offscreen, podle toho, jak moc dobře mi půjde. Já ho zkusím teď, ještě do tohohle toho videa, ale moc šancí tomu nedávám. No, už se... Co?
teď už jsem ji zase neslyšel, promiň. Můžeš to zopakovat? Nesnáším, ten dubbing opravdu, to je slabina tohohle, ten český dubbing je slabina tohohle prince z Perzie, to opravdu jo. V těch dalších princích je lepší ten dubbing, jo, český, ale tady ten princ z Perzie nemá moc dobrý ten dubbing český. V anglickým jsem to myslím ani nehrál, takže to nemůžu ani posoudit, jak je anglický. Český za moc tady nestu. Ty vole, taková stíhačka, jak mě tu zabila, dobře ty. Co? Půjdeš se mnou doufám ještě dovnitř. Pojď se mnou dovnitř, prosím tě, ať se mi nestejská. Doufám, že tam ty ptáci zůstanou venku. Tak co ptáci, no a jaký jste byli, jak jste tam teď pěkně lítáte a nemůžete, naschle. Tady je možná, je další doplnění času. Zdraví. A tady to je trošku jako očividnější, než to, co bylo předtím. O, tady je ten výtah, dobří lidé. No, doplním zdraví a teď... Miluju, když to děláš. Pojď se mnou, prosím. Ne, půjdeš ty. Co říkala? Miluju, když to děláš? Když si doplňuju život, jako ty Dilino? Když si jako prodlužuju život, jo? Nebo co jako miluje, když dělám? Obecně tenhle ten princ z Perzie, už několikrát jsem to říkal, je jak když se vám to všechno jenom zdá, protože jako to už možná není ani vina toho dubbingu, ale on tam stejně jako ten dubbing byl jetý, jo, nějaký miluju, když to děláš, to je jak Frank Drebin v Bláznivý střele 2,5, miluju to, mám to rád. Farah, jak dlouho jsem byl pryč? Odešel? O čem to mluvíš? No nic. No nic, promiň, sorry jako. Je tu aspoň, tady není ani save point. Pozor na co? Víš, všechno nejsou jen pasti. To jako aspoň save point, ne, tu mohli hodit. Když mě teď zabijou, tak budu muset jít zase tam od toho a to budu muset dávat všechny ty bedny dolů. Tyve, nemám já se tam vrátit ještě nakonec. No, dobří lidé, jako tenhle výtah. Teď mi držte kouličky, protože tenhle výtah, jestli dám, tak to budu hodně dobrý teda. Tady je páka k tomu výtahu. A tady je ještě tak málo prostoru, proč tady to? To bylo jednoduché. Příliš jednoduché. Jo, počkej, ono se to teď jede dolů, nahoru teda. Já myslím, že tam je nějaká páka, ta tam není, ta tam bude až pozdějc. No a tenhle ten skurveně pomalej výtah jede nahoru. A mezi tím tu budou nepřátelé, dobří lidé, ano. Ten má vyjet až tamhle do toho úplně nejhornějšího patra. Takže, dobrý. No a teď tahle ta bitka v tom výtahu, jaká následuje. Kdybych to udělal sám, kdybych tady na to byl sám, dobře, dá se to. Ale jakmile je tu ona a oni ji prostě napadají, tak to je vrchol. Jak to, že ještě na mě nikdo nejde? Jsi už na mě dávno šli, ne? To byl možná taky poslední doplnění toho zdraví tam, to co jsem sebral. To je nějak pomalu, ne? Úplně nikdo na mě nejde tady. Ta fuck? Snad se to nějak nezabugovalo, no tak jako, kdyby tady nebyli nepřátelé, tak to je vhodný bug, jo, pro mě, ale jako nechci, aby se to zabugovalo, tak... Poslyš, ale on tu fakt nikdo není. Tak jako takhle pojedeme 2 týdny jenom nahoru, jo. Mně se zdá, že to mělo napřed jít rychle, pak to mělo zpomalit a pak tam měli být nepřátelé. To mi to dělá vždycky, jo, ale... Nebo že by tohle ta anglická verze, že mi oproti té česky, že by tu neměla ty nepřátelé? No to je sračka, proč by... No do toho horního patra pojedu asi tak jenom 3 hodiny, ne? No ale zatím tu fakt nikdo není. Jsem nějaký zmatený teď. No tady nic není, žádná páka, to bude asi až nahoře. Co se to tu děje, tyhle? To je jak když mám velký ping v nějaký multiplayerový hře. Vidíte to? Jak to odjíždí ten výtah, co to... Já si nejsem úplně jistý, dobří lidé, co se děje.
Takhle, já nechci vás připravovat o čas, takže až někde budeme, nebo až budeme aspoň bitkařit, já bych tu bitku, tuhle bitku, bych rozhodně chtěl dát on screen nezrychleně, abyste viděli, jaký jsem rapl, ale... Ale takhle to dám asi zrychleně, nebo rovnou střih, než tam dojedu, protože... Co? No konečně se tu objevili, to bylo asi 2 týdny, co tu nikdo nebyl. Tak, já si samozřejmě dám potom zpomalení, to ultimátní, ale samozřejmě až tady trošku tyhle ty vybitkuju, protože jednak si to nemůžu dát teď. A jednak bych si to plejtval zbytečně na tyhle ty, který udolám hravě takhle jednou rukou. Oni sice vypadají jako hromotluci, ale až tak těžký nejsou, pokud teda někdo nepůjde po farách najednou. Nějaký baklažán, on tam opravdu je jeden baklažán u farách, tak to musím rychle. Rychle než jí napadne. Nějaký nápad, no tak to jsem nechtěl ho, jako tohleto, ale nechtěl jsem ho zpomalit, ale už se stalo, dobře. Někdy do vás střelí šíp ona, jak jsem předesílal několikrát, a už se tu objevují tyhle ty vojáčci, jak to jo? Sakra. Zkusím zakudnout, yes, kdy je to tam. Teď tenhle ten zase půjde po farách, ne, tamhle ten vpravo, co byl. Nebo jdou všichni po mně, to by bylo jedině dobře, jako když zatímco se soustředí na mě, tak to je dobrý. Ale on už jde, on je už nasměrovaný na ní, tyhle. Na zlosyn jeden. Ne, proč? Proč to zase zpomalilo? Já teď zase nemám, ono to útočí vždycky na toho, na koho nechcete. Sakra, ty ani nemůžu, ty ani nemůžu přeskočit tyhle, ty, to je fajn, no. Ono to vždycky zaútočí tou díkou na někoho, na koho nechcete, a potom vám to akorát zbytečně ubere ten písek. No, nebo vám to ubere život, ty dili, no. To budu mít, muset mít opravdu velký štěstí, jako na ty vole, ne, já ho nepřeskočím. No, ještě se netrefím, to je dobrý. No, to je divný, že jsem zabod tohohle toho, tak teď rychle tamhle na toho, který ho má farach. Jsi schoval meč? Já jsem neschoval meč, já jsem jenom potřeboval běžet, víš, farach. Běh, to je taková věc, kterou já nezvládám s mečem. Tak za chvilku použiju ten super, ještě mi dejte tak 2 týdny a použiju ten super útok. Jak se rozehnal hned tím kopím, ach jo. Pomoc. Víš co, dám to hned, vyrubuje tu všechny, ano. Tak nebudeme se s tím párat, ano. Kde se tady berou, to bych taky rád věděl, rychle než mi to zmizí ten super útok. Vyrubuji co nejvíc, ano. Dělej, ještě někoho, sakra, už nemůžu. Ale bude jich tu ještě hodně, jako dobří lidé, to se nebojte. No, ale bohužel už nemám ten super útok a asi ho do konce zápasu už nebudu mít. Teď musím využívat jenom svého fištrónu. Sakra, jo, teď udělal ten super pozemní útok a já jsem se mu vyhnul, to bylo divný hodně. Ne. Já jsem to dobří lidé s pomocí super zmrazení a s pomocí toho, že jsem se v tom naskillil, v tom princi, tak jsem to dal. No sice cesta výtahem trvala 2 týdny. A to vypadá... To je nějaký úplně retardovaný, podle mě mám jet. Není to doufám mezikolo nějaký jenom, no tak aspoň jsem si doplnil životy, ale už nemám super útok, ale... Tady za tím výtahem to je úplně nějaký retardovaný, dobří lidé. Správně bychom měli jet rychle, pak by to mělo hodně zpomalit a být tu nepřátel hodně, jako to bylo teď. A potom bychom měli zase jet rychle nahoru. No dobře, takže doufám, že už na mě nikdo nebude útočit. A až budeme nahoře, tak se zase ohlásím. Asi po týdnu, dobří lidé, ne, nekecám. V 17:50 jsem dobytkoval s tamtěma vožungrama. A teď je 18:05. Ano, dobří lidé. Před týdnem mi tady farah řekla, zastavilo se to. Ono se to ještě ani nezastavilo, dobří lidé. Ještě furt jsme tady jeli. Ano, teď zkusím páku. A konečně možná z tohohle slow as fuck elevátoru se dostaneme pryč. Pospěš si. To, kdyby to udělal ten výtah a pospíšil by si, tak už jsme mohli být skoro na konci hry. Přesýpací hodiny jsou blízko. Cítím to. Cítíš? Jak?
Nedokážu to vysvětlit. Nedokážu to vysvětlit, ale tamhle je vidím. Přesýpací hodiny jsou blízko, cítím to. A já zase necítím nohy. Máte nějakou rýmu? Ano, přesýpací hodiny jsou blízko. Nedokážu to vysvětlit, ale tamhle je vidím. Tak asi budou blízko. Já to tu uložím, dobří lidé. Fakt, nevím, jak dlouho mi tohle to zabralo, ani to nechci vědět, ale jo, jako ono mi to zabralo hezkých jako asi 20 až 25 sekund. Sekund, no, kežby sekund. 25 minut jízda prostě tím výtahem všeho všudy. A ty zrádná Jeliško, já jsem to viděl, co děláš. New save, 83%, dobří lidé. Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. Příště budeme pokračovat tam, kde jsme přestali, nevím, jestli teď ještě bude nějaká animačka. Nebo ne? Tak asi ne. Takže ano, dobří lidé, pokud se vám party líbily, zanechte like, dejte nějaký fešný koment, sdílejte. A co bych dodal? Papa, dobrou noc a pozdravujte makaroni. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.